Upozornený, nečumte na tenhle pořad. Dámy a pánové, štiky a planktony. Mým druhým hostem je herečka, dabérka, tanečnice, zpěvačka a rapérka Lucie Fondráčková. Já mám ráda kulmanová, kamenková, rybízová, červená, fialová, žlutá, modrá. Já bych všechny ráda zvedla. Čau. Jsi moje dětská láska. Teď už ne? Teď už úplně ne, ale... No, dobře. Ne, pořád si štíká jak svině, Lucko, fakt. Hele, já jsem tu písničku Marmeláda neslyšel tak skoro 30 let a nutí mě to s tebou trošku mluvit jako v rapu. Já myslím, že ty normálně děláš rap. Já normálně rap dělám, ale no. Jsem ještě ani nebyl na světě, kdy jsi začala dělat rap, jo? To já jsem černobílá úplně. Co, Petr, chci něco říct, halo? Ne, jako všichni jsem byl taky zamilovaný do Lucky, že v tu dobu. Co? No. To bylo trošku na vězení, ne? Vy jste starší, ne? Ne, nejsi mladší než já? Ne, my jsme podle mě jako skoro stejný ročník. A ty jsi o den později narozený než já? Ty jsi 9. března, že jo? Ano, je to pravda, já jsem narozený 9. března, aha. Dobře jsi na mě připravil. Já jsem teda 79. říjen. No, u Lucky to neříkám, Luce je prostě... let. Tak jsem o něco starší. Dobře, ty jsi měla strašně moc přece fanoušku, kromě nás dvou samozřejmě. Drželi tě rodiči dál od kluků? Ty jo, já jsem se asi sama držela dál od kluků. Jako fakt? Kdy jsi měla svýho prvního kluka? Když mi bylo 20. Ty brďo, tak to ti začala puberta teda, jo? Já jsem furt pracovala, já jsem neměla čas. Já jsem pracovala a pak najednou jsem se zamilovala. To je fakt hustý. A podle čeho si vybíráš partnery? Podle vejšky, barvy vlasů, bruslí? já nevím, když je něco, mně se líbí, když ty kluky jako něco baví. Jako když mají žápal a mají nějaký cíl? No, když mají nějaký sen a zatím si jdou a jsou v tom dobrý, tak to se mi líbí. No my jsme použili ostravský superpočítač, aby jsme ti graficky znázornili tvýho ideálního partnera. Režie! Máme tam něco? Ty vole! Tam je podle mě všechno. Tam je úplně všechno, tam je až moc toho. I Evil teta se vzadu divně kouká. No. No a Richard Krajčo je místo rozkroku, protože Richard Krajčo je samozřejmě největší. Všeho biznesu. Dobře, jdete to pryč, já už se na to nemůžu koukat. No důležité je, že teďka máš tohle, že jo? Ukaž to tam, co tam máme. Ty vole, Vojtaur! Je pěkný. Ty jsi to znala v téhle době? Ne. Takový hřebeček? Ne, znala. Mně se moc líbí. Už to fotku vypněte, no furt lepší, než kdyby si měla tohle. Ježíši Kriste, vypněte to! Z toho bude průser. Máme tam nějaký jiný partnery? Ježíš, to vypněte okamžitě, to vypněte, z toho budeme mít fakt průser. To je jak fakt... z toho, to je jak z hotelu Transylvánie. No, a je to už nám volá. Moment, já to tu zvednout, moment. Halo. A tady Martin Michal, tohle nemyslíte vážně opravdu. Co se děje? Dno, já vás normálně zažaluju. Dobrý nasle. Sorry, to byl strejda, nepozdravuje tě. Co je zase? To není možný. Halo. A tady Helena Vondráčková, prosím vás, to nemůže absolutní dno jakékoliv televizní zábavy. Já tě normálně zažaluju. Helena, co to máte s hlasem? A co, já mám koncert až zítra, ne? Tak nejsem rozespívaná. Na naskle. Já se omlouvám, to byla teta, to vás taky nepozdravuje. Dobře, co se dá dělat? Asi končíš. To je poslední tvůj pořad, to nevadí. No pojďme od toho. Máš za sebou spoustu muzikálů a hereckých rolí. Co je? Ty se směješ mimo přízvuku? Rasismus! Rasismus! Tak vrátíme se ke mně. Tak. Který muzikál byl nejhorší, ve kterém jsi hrála? No takhle. Já jsem si dala, protože jsem chtěla dělat činohru, tak jsem si dala jenom takový jako 5 lístek, že jsem si říkala, že budu hrát v 5 maximálně muzikálech a pak to utnu. A to jsem udělala. A který z těch 5 byl nejhorší? Právě, že jsem se nedostala k tomu nejhoršímu, ten už nebyl. Dobře, a která zpěvačka nebo zpěvák byl v tom muzikálu opravdu příšernej a proč zrovna Ilona Machálková? Tak já takhle nepřemýšlím. Ty jsi úplně jako opak mě, takže nejlepší kolegyni, kterou jsem měla, byla Lucka Šoralová. Tu jsem úplně zbožňovala, že jsem chodila vždycky dozadu poslouchat, jak zpívá. To bylo jak v kostele. A potom Iva Marešová. To byly taky moje 2 největší ikonky. Wow, neznám ani jednu. A opravdu nejhorší herecký kolega?
Takže nejlepší herecký kolega. To není možný. Počkej, s kým já? Heňo Šiška, s tím jsem hrála v tajemství u Dana Landy a tam jsme si hodně hráli hezky. Taky neznáš. Hnědo Šiška? Heňo Šiška. Dobře. Lucko, zeptám se tě ještě jednou. Který nejhorší herec nebo zpěvačka si za svůj život potkala? Můžeš být upřímná, tohle si stejně nebude vysílat. Já koukám na ty nejlepší, mě nezajímají ty nejhorší. Tak to z tebe evidentně nevypáčí, ne, nedá se nic dělat. Ne. Dobře. Hele, na schvál jsem se neptal na nejhorší film, ve kterém jsi hrála, protože to je bez debaty Království hříchu, to je jasný. To je asi klasický péčko. A tím nemyslím pohádku. Jo? No. Paní doktorko, vy máte doktorát z pohádek. Tak mi doktorát vysvětl... z pohádek? Ano, no, nebo ne? No, já jsem vystudovala teorii kultury, takže já mám doktorát z filozofie. Dobře, tak jestli máte doktorát z filozofie, řekněte mi, je Království hříchu pohádka nebo porno? Já bych řekla, že to je taky pohádkový porno. Wow, a je to pro děti nebo pro dospělí? Já bych řekla, že to tak jako se nenašlo žádného diváka. A viděla jste dokument v síti? Ne. Fakt ne? Ještě ne. A já jsem to neviděl, já se teda na to podívám. Já jsem to taky radši neviděla. Tak se na to podívejte radši opravdu v oba. Spolu. Klidně spolu. Spolu. My dva spolu se na to mrkneme. Dobře. A Lucie, na co děláš teď? Viděl jsem tě na internetu, že jsi v nějakým klipu s Reynokem, nebo co? S Reynokem? No, nějaký takový rapper, nebo co? Jo, s Reygem. Jo, tak se jmenuje. S Reynokem. No, s Reygem máme dva už klipy. Ty jsi koukala, to je hodně moderní. Chystáš třeba ještě nějaký album nebo něco takového? No, teďka točím hodně písničky, hodně zpívám a vyšel nový single, který se jmenuje Vzkaz v lahvi. Vzkaz v lahvi? Vzkaz v lahvi. Vzkaz v lahvi. Dobře, můžeš zpívej kousek, třeba jenom refrén. Vzkaz v lahvi. Snad jednou budeš jíst můj vzkaz v lahvi, srdce potopím, duše pluje za ním. Takže to je o alkoholismu? To je tak asi, jak si to kdo vysvětlí. Já to zpívám o lásce, ty to vnímáš o alkoholismu. Dobře, tak jo, a co další projekty třeba? Co film? Taký pečko další nebo něco takového? Ne, teďka už jenom romantický komedie a dramata, prosím. Dobře, a co dubbing? Dubbing, no, teď půjde do kin Hotel Transylvánie 4, takže tam třeba by ses mohl podívat, vidíš, že jsou podobný. A koho tam blbuješ, teda dubuješ? Tam jsem Mavis, to je taková ta upírka. Ta upírka, to je ta hlavní postava? No, jedna z nich. A jak jsi tam dostala, přes postel? Ne, já jsem nikam se nedostala přes postel, ale tady to bylo. Takže se dělal velký konkurs. A ty to vyhrála? No. Lucie, je mi to hrozně líto, ale musíte si zatočit kolem neštěstí. Máš už radost? Je konec, už je konec. Už je konec, už je to nebaví. Tak a mám zatočit, jo? Takže nejdřív si vyberte číslo 1 až 24. Tak já si vyberu 15. Když padne 15, dostanete nový číny. Ale když 15 se padne, tak musíte udělat to, co řeknu já a Dolfín. Souhlasíte? Dobře, dobře. Takže jdeme na to. Až to zatočíte, tak u toho musíte tancovat disco Tanec trapnej. Takže ještě jednou, jo? No, teď jsem tancovala trapný disco Tanec. Dobře, ale jabloň ne. Já netančím, zásadně. Co to je za moresy, že chlapi netancujou? Jo, co to je za moresy, že chlapi netancujou? Já ne, tam klidně půjdu. Nechoďte tam, Ježíš, pára! Udělám tady Luce podporu, jako, že bych tě jako podpořil, dobře, tak dobře, v tom dobře. Tanci, tak jo, tak jdem tancovat. Točíme teď! Takže vy opravdu neumíte tancovat, je to pravda. Tak to stačí, co padlo? 19. Takže Lucie, já chci, aby si mi zaspívala nějakou tvojí klasickou, romantickou, country folkovou písničku. Jdeme na to!